Francie je špatný spojenec. Když to vidíte tady, že jo? Bude Československu predplatná. Já si taky myslím, hned odejdou, hned se zdávají. A ta jejich armáda. Špatná dohoda. Myslím, že bych mohla zařídit už tu podporu pro Jo? Takže co byste nám mohli nabídnout? Potřebovali bychom, abyste vázali Brity ve Středomoří, v severní Africe. Případně za použití vojenské síly. To nebude. Každý máme své zájmy a Benito se nechá přesvědčit. Hodně rychle, ale... Dobrá chuť, Milášku. Už pojď jíst. Tady bychom chtěli ukázat vlastně Hitlerova osobního kuchaře. Je to kuchař Váňa. Naučil se sice německy, ale... Guten Tag. Ich bin Čech, wie ein Holz. Já jsem Čech jako poledl. On Áda je má rád hodně propečený. On mě vždycky říká, Kubo, propečený, ty já mám rád. No, tak já mu je propejka. A on Áda je. No, ta je zrovna pro něj. A on mě vždycky pohladí po těch vlasech. A já jaký je třeba Hitler v osobním životě? On to je hrozně hodný člověk. On by mouše, no on by Židovi neskřivil křidílko, ale... Já nevím, no, ona ho nutí ta Eva. Eva, a co si třeba myslíte o jeho budoucích mocenských záměrech ve střední Evropě? Jo, panáčku, tak to já nevím, kde je střední Evropa. Mě zajímalo, aby měl Áda propečenou. Jo. No počkat, v tom případě já bych chtěl celou! Rozumíš, celou? Ne, Evropa. Tak já ti nechám tohle a vezmu si tohle. Suverénně. Nebože! Tak jo, tak já teda začnu. Teď bude Rakousko? Náš spojence! Tohle byly Sudety. Tak ho tady máme! Zastupuje prej Čechy! Jaja! Čechy! To je italské víno, pane Mastný. Nic! Ne. Jsi jak Je to nejlepší. ty prase, špěle se nevolizuje. Na jaký ruský muzika? To je Vjačeslav Molotov, ministr zahraničních věcí Sovětského svazu. Kulka, tady se nám to páruje s italskou stranou, ale fuj teda. Tak co vy Češi? Jsme hrdý to národ. Hrdý to národ! Je to tam nějaký takový betonový... Ranto nebo betonový fundament. Tak to, že jo, to musíme to bude záběr, že jak Tohle já si myslím, že dohlásíme asi společně Rusku válku. Já už jsem ho vyhlásil. Podívej, Kurví s ženou. Eva se tady kurvila s ruským kuchařem a se Stalinem. Vidíš ji? A podívej se na jsme nedělali cukroví, aby jsme zhubli, ale udělala jsem 5 kilo. Tomu se říká hluboká ruská duše. Vjačeslav! To je válka! Já vám maju! Miláčku! Počkejte! Adolf, celá Sibir složila na dar pro těba. Měsíc nebude do huby, miliony zemrou. Děs. Dobrý.
A ty si jako myslíš, že mi zavřeš hubu klobásou? Ty si myslíš, že naše územní nárok je spraví jedna pitová klobása? Tvojte ruce pryč, mají eingeboten! Dostань, dej. Klobásu jsem dostal já a to, že ji nechci, neznamená, že není moje. Je moje. Dej mi tu klobásu! Já ti nemám letadla, klobása je moje. Kolik to nedáš? Hodně. Kolik já chci počet, než to seženeš? Řekni počet. Víc než jedno. Řekni počet a nechám ti to. Víc než ty klobásy nejsou. Řekni mi ten počet, nebo ti ji nenechám! Fakt jo. Ale za to je blonďák. Ariec. Arijská klobása. Počkej, ale to chce spíš ty. Jak říkáš o těch suretech, že jo, abych tě na to řekl, to? Potrestej. Potrestej. Přehnali staty. Gloria Italia. Chamberlain. Byli na všechno západlo. Bůh s Adolfem. Ty jste do toho ty prase jedno mussolinský. Černokošiláci. My jsme jenom malí Češi. Malí. Vidíš tu klobásu? No. Ale on je Mussolini hrozně hodný člověk. Byl to on, kdo navrhl udělat mnichovskou sešlost. Je to zastánce míru v Evropě. Nikomu nic nenutí, po nikom nic nechce, je to hrozně mírný. Naru ti hlavu do kamen, ty prase jedno italský. Vy jste začali beze mě! Ne! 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 No tak víc, jako u nás na Sibiři, když je zima. Je to stejnou. A tak to končí Mussolini. Pojď se nám ukázat. Zabavej. Ahoj, ahoj. Ben Deutsche. No, Du bist Jude. opravdu je to Čech, akorát ho nutím říkat, že je Němec, protože se stydí, že mám českýho kuchaře. Jude? No, žít nějaký předky tam má, ale víš co, vaří dobře, tak jsem tady radši nechal. Gut Jude. Ty seď a váš! Hitlerovu mládež jsem založil proto, aby se mladí chlapci a dívky vzdělávali, aby se učili být lépe fyzicky zdatní, aby pomohli v naší snaze vytvořit budoucí říšina postavenou na čistých arijských typech! By se mohla stát podle mě budoucím stavebním prvkem našeho státu. Kdyby měl každý růžový bačko, tak by se dali prodat a mohl by se tam založit hospodářství státní. Nevím, je to jeden z Mein Liebe, ich liebe dich. Je, schön. Oh, oh, oh. Ja.